Latinsky Ganoderma lucidum, čínsky lingzi, japonsky reishi a nebo lesklokorka lesklá česky je houba. Ovšem není to ledajaká houba. V Asii znají už 2500 let a řadí vůbec na první místo mezi léčivými rostlinami. Proto se jí v Číně někdy také říká královna rostlin. Západní svět se o její účinky zajímá posledních 100 let. A protože vědci nevěří ničemu, co nezměří, byla Ganoderma podrobena řadě výzkumů a studií. Obsahuje více než 250 aktivních substancí, díky kterým blahodárně působí na celý organismus. Protože harmonizuje funkci všech orgánů, může být prospěšná jako podpůrná léčba u mnoha nemocí. Uklidňuje mysl a posiluje tělo. V minulosti se jí nedařilo uměle pěstovat a sbírala se jen ve volné přírodě. Díky tomu se její cena vyvažovala doslova zlatem a mohli si ji dovolit užívat jen čínští císaři a vládci. V roce 1968 japonsko-čínský tým vědců a mykologů našel způsob, jak ji pěstovat. Díky tomu se stala dostupnou pro širokou veřejnost. Existují 3 způsoby pěstování. V plastových pytlích po dobu 3 měsíců. Výsledkem je Ganoderma poměrně nízké kvality. Na krátkých dřevěných polínkách po dobu 6 měsíců. Výsledkem je Ganoderma střední kvality. Na dlouhých dubových kmenech po dobu 12 měsíců. Výsledkem je Ganoderma té nejvyšší kvality, takzvaná Duan Wood Red Reishi. Aby Ganodermu tělo dobře využilo, je třeba připravit speciální extrakt z těla houby anebo využít drcený spor houby. O Ganodermě by se dalo mluvit velmi dlouho, je to fascinující rostlina. Pokud zadáte e-mail, pošleme vám 7dílný seriál o Ganodermě, kde se dozvíte podrobnosti o jejím pěstování, historii a možnostech pomoci při léčbě.